Horizon Forbidden West je nová akční adventura s otevřeným světem na PlayStation 4 a PlayStation 5 a jedna z nejočekávanějších her tohoto roku. Jedná se o přímé pokračování fenomenálního Horizon Zero Dawn. Tyto první dojmy budou více jako recenze, protože jsem dostal předčasně kód pro recenzenty a momentálně jsem trošičku omezený v tom, co mohu pustit ven. Tak jdeme na to. Jako první, co vás praští do očí, tak je určitě grafika. Hra se spustí v režimu upřednostňování vzhledu, a tak se můžete pokochat úplně nádhernou grafikou, která myslím opět posouvá hranice toho, co videohry dokážou. K tomu to je nádherně optimalizováno a pokud si zvolíte režim, kde to je upřednostňováno na FPS, kde budete mít 60 FPS, tak budete mít pocit, že hra je pro PlayStation 5 jako dělaná. Když tomu připojím úplně fenomenální mocap v cutscénách, tak postavy na vás působí přímo jako z filmu. Při jednom z dialogu jedna z vedlejších postav si utřela prstem pusu a celý obličej se mu pohnul tak, jak kdyby to bylo přirozený. Tohle jsem ještě nikdy předtím neviděl. Příběh se odehrává zhruba půl roku po prvním dílu a dá se říct, že je to přímé pokračování Horizon Zero Dawn, což určitě fanoušky prvního dílu potěší. Aloy začíná skoro tam, kde jste ji v předchozím díle nechali. Člověk, co nehrál jedničku, se občas bude cítit ztracený, protože se bude mluvit o věcech, které nebyly ve dvojce až tolik rozvedeny, ale je vidět, že v dialogu se jim hra snaží víc stříc, tím, že v dialozích se to snaží více rozvádět a veškeré postavy z prvního dílu byly odloženy do volitelného obsahu. A vedlejší postavy z minulého dílu i v tomto budou mít hodně prostoru. Mají bohatý charakter, mají své vlastní životy, vlastní příběhy a hnedka na první pohled si je zamilujete a budete se chtít s nima setkávat znovu a znovu. Jednu z nich jsem si zamiloval i přesto, že to byla postava, která zemřela doslova 10 minut po tom, co se s ní Aloy poznala. Samozřejmě jsou tam i nějaké malé nedostatky, jako třeba Deus Ex Machiny, aby se hra mohla zapolohovat tam, kam chtěla. Krásným příkladem je to, že Aloy prostě řekne, že po cestě na začátek hry ztratila veškerou svoji výbavu. A to je prostě důvod, proč zase začínáte od píky ve druhém dílu. Samozřejmě se v příběhu objevují nějaké kliše, jako třeba typické, musíte sehnat 7 tady těchto dílků skládačky, abyste zachránili svět, ale to bude asi prostě už nějaký standardizovaný design. Jinak je příběh opravdu lákavý a vtáhl mě do děje. Nejvíce, co mě na hře ale překvapilo, tak byly souboje, jakožto člověk nepolíbený jedničkou. Jsem čekal klasický adventure game style, nějaký lehký mlácení do různých potvor, kde v moment, kdy se naučíte správně parírovat, tak jste vyhráli celou hru. A tady se na mě vybalil opravdu komplexní systém, který nádherně kombinuje hry jako God of War nebo Monster Hunter. Máte klasický akční souboj, kde kombinujete lehké a těžké útoky do a tak. Do toho můžete vytáhnout různé zbraně na dálku nebo různé pomůcky jako pasti a bomby ve stylu Last of Us. Pak proti sobě máte různé nepřátelé, kteří mají různé slabiny a různé části, do kterých se můžete strefovat. Každou potvoru si můžete pečlivě oskenovat a zjistit, jaké součástky na sobě má, která z nich je slabá proti jakému elementu, která třeba spustí řetězovou reakci, když ji rozbijete. Tady tenhle má obrovskou káč s kyselinou a když do ní vystřelíte kyselinové šípy, tak ať vybouchne. Tady tento pták má na zádech baterky, do kterých když vystřelíte, tak sletí a chcípne. Tady tenhle obrovský hajzl, který je vrchol veškerého gameplaye, je náchylný na elektřinu a já, protože jsem přišel nepřipravený, tak jsem chcípl. Můžete najít i různé zbraně ze starého světa, které vám můžou s těmito potvorami pomoct, což jsem si myslel. A v moment, kdy jsem vzal kulomet, tak jsem dělal opravdu velký poškození, než mě potvora one-shotnula. Obtížnost této hry je opravdu skvělá a nic se vám nepřizpůsobuje. Čím větší budete mít level a čím více budete mít skillů, tím větší potvory budete schopni zabíjet. A takhle by to mělo být. Samozřejmě pro všechny kažuály, co se chcou jenom zabývat příběhem, je tam obtížnost příběh, která z vás souboji udělá Terminátora. Když už jsem nakousl levely, tak progression systém v Horizonu je díky bohu složitější. Trochu jsem se bál, že akční adventury se budou ubírat spíše s něm jako Assassin's Creed Valhalla, který až tolik toho
minmaxování nedělají. Tady když otevřete dovednostní strom Eloy, tak to na vás vybalí schéma, který připomíná trošičku Path of Exile. A každý z těch bodů, který tam zandáte, tak opravdu něco znamená. Má tam několik různých stromů, já jsem třeba zvolil strom bojovnice, který mi dal možnost nabíjet svoje kopí lehkými útoky, abych potom těžkým útokem označil nepřítele a mohl potom do takového modrého kolečka vystřelit a tím dát tunu poškození. Postupně si tam můžete odmykat takzvané chrabrosti, to jsou ultimátní ability, které si nabíjete tím, že děláte damage a potom, když aktivujete, tak vám třeba zvedají kritický zásah na určitou dobu, nebo poškození, nebo cokoliv jiného, vzroste vám obrovským způsobem síla. Dále budete postupně odemykat různé zbraně, nástroje, pasti, budete nacházet různé zbrnění, které si dále můžete upgradeovat takzvanými cívkami, to jsou prostě džemy, kterými zdále zvedáte staty na gíru. Každá zbraň může mít různé elementy, každá zbroj má proti různým elementům obranu, takže na každé potvory si můžete vzít jinou výbavu, tak jako v Monster Hunteru. Tenhle systém je geniální a přinutí to hráče nad svým gírem přemýšlet. Novou výbavu najdete hlavně u obchodníků, to z nich dělá mnohem důležitější prvek než ve většině RPGček. A také je super, že nemůžete platit jenom penězmi, ale musíte jim dát určitou součástku. A z každé potvory padá jiná. Takže si nemůžete koupit nějaké super epické brnění, dokud neporazíte nějakou super těžkou potvoru, ze který padá určitá součástka. Tohle dává skvělý pocit z poražené nějaké těžké potvory. Gameplay loop se samozřejmě točí kolem hlavní příběhu, ale hlavně máte typicky obrovský svět na prozkoumávání, který mi zatím přijde opravdu bohatý svou nabídkou obsahu. Sice tam máte různé kategorie, co můžete dělat, typické vymlacování táborů od nepřátel, ruiny s relikviemi, kde můžete nabrat poklady, jeskyně nebo třeba stožáry, který dostanete holografický obrázek a musíte jít na přesné místo, ze kterého můžete na něj koukat a pak se vám ukáže fotka ze světa, jak vypadal před apokalypsou. Zatím to na mě působí zábavně a ne jako sbírání bodíků, jenom for the sake toho, abych měl se sbíraný bodíky. Na mapě taky najdete slušnou várku vedlejších questů, které jsou plně voicenuté a mají pravidelné postavy, se kterými se budete chtít stýkat i z prvního dílu. Nejvíce ale na mě zapůsobili takzvaní tolneci, což jsou klasický takový ty stožáry, na který musíte vylézt, abyste si odhalili mapu. Nicméně u každého z nich mi přišlo, že se na něj musím dostat unikátním způsobem. Najednou jsem musel skočit ze satelitu, který jsem musel nejdřív aktivovat a otočit takovým způsobem, aby se na něj dalo vylíst. Do druhého jsem musel střílet balistami s kotvami, které byly nalezeny kolem něj, abych ho srazil dolů. Putování po světě vám pomohou různí mounti nebo ohniště, mezi kterými můžete cestovat zadarmo, v případě mimo ohniště za použití takzvaných sat na cestování. Hra má i lezecký systém, který se podobá starším Assassin's Creedům, kdy ještě nešlo líst prakticky po všem. Tady tenhle oldschoolový systém lezení mám radši, protože člověk musí aktivně přemýšlet nad tím, jakým způsobem někam vyleze, místo toho, aby prostě jenom vylezl na kolmou skálu a prostě dal šipku nahoru. Je to hlavně známka pečlivého designu. Technický stav hry je v bezvadném stavu a to ještě jsem do svojí kopie ani neobdržel day one patch. Jiné, co občas bije do oka, tak je Aloy, kdy se snaží po různých skálách vylíst, tak ty animace haprujou, jednou jsem proskočil mřížema, jako kdyby tam nebyly. A jízda na robotím koni je možná leda tak po cestě, protože když se vám do cesty postaví ledáký kamínek, tak ten kůň se zastaví a bude na ten blbě čumět. Což může být poněkud frustrující. S haptikou PS5 ovladačů si hra opět pohrála unikátním způsobem, třeba když otevíráte dveře tím, že do nich zarazíte kopí, tak musíte úplně obrovským způsobem zatlačit na R2, protože ona vibracemi tlačí proti vám, aby vám dala pocit toho, že to vyloženě musíte otevřít silou. Suma sumárum hru určitě doporučuji, pokud máte rádi action adventury, pokud jste hráli první díl, tak je to pro vás naprostá povinnost. Tady prostě není co řešit. Jediný případ, kdyby ta hra nemusela být pro vás, tak je prostě ten, že jste fakt už opravdu alergičtí na hry tady tohoto typu, kterých je poslední dobou strašně hodně. Hru můžete přeobjednat na X-Zone, kde k předobjednávce dostanete zdarma tričko a DLCčko. A speciálně potom, když hru si převezmete, tak můžete vyplnit formulář, který mám v popisku videa. A jednomu z vás X-Zone vrátí peníze zpátky v kreditech a pošle jim ještě Horizon ponožky a peněženku.
balíčku. Bude se losovat samozřejmě jenom mezi těmi, kteří si to z X-Zony koupili. Tak to by bylo ode mě všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí dalších prvních dojmů a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.